Čus lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Chtěl jsem vám dneska ukázat, jak se dělá obal na smartphone. Bohužel jsem to zkoušel a jak jsem to dělal v tom videu, tak se mi všechny balónky popraskaly. Jednou jsem to udělal, ale potom mě napadlo, že to jako natočím, ale nepovedlo se to, takže mám po videu a doufám, že se uvidíme příště. Děkuji za děkuji, že budete sledovat tento krátký vlog. Pokud chcete, abych jestli budete, abych natáčel dál, tak mi napište do komentářů, já se těším, až si to přečtu a až se zeptám ještě babičky, jestli nebude mít nějaký balonky, a když tak to zkusíme. A když se nám to povede, tak to budu mít na YouTube, tak čus lidi.